Takže vlastně větší první osobu. Vystavení na začátku zkusíte vymyslet, z jakých situací ten příklad je pro vás řešitelný, z jakých kdykoliv. A na to zkusím, to je nejtěžší úroveň, se co nejvíce způsobů, jakým se, jakým by se dá řešit. Takže začneme tou malou prostřičkou, jestli si říkáte ty kartičky. Tam budeme mít vyznačený trojúhelník, jiný máte nějaký úhel, proti kterému bude teta. Za chviličku se vás výrazně dvě strany. Vymyslete geometrickou funkci, která by se dala využít pro kurátorní počet bety. A v případě se bude vědět, že vhodná funkce jsou tangens nebo kotangens, tak kotangens nemáte, takže použijete tangens. Takže připravte se. Teď jak budete vidět, že já nahoru vám to vidím. Máte červáme čtyři. Takže kosinus, tedy ořádno souhlasím. A zkusím tady. Takže jsem bez chyby. Dovolník. Pak, měl všechno? Ne, ještě jeden tady. Ještě asi
jak dělá ostatní. Tak, takže to je všechno. Takhle to zkusíme do případu. A ten případ bude stažený takovým fotbalovém prostředí a my tady máme nějaké nadějné fotbalisty. Přejednačení jednoho, pořád nebude jiného. Protože pro ten příklad budeme potřebovat pracovat s pojmy a té území a tak dále, tak bychom potřebovali nějakého odborníka, který byl tady vysvětlený. A pokud to bylo nakreslil nějakým hezkým a čerkým na tohle a popsal je takové tak já bych úplně ideální je na toho Radek, nevím, jestli ještě někdo jít ví, že tady byl takže Radek to zvládne. Takže já bych se vrátka, když mám na chvíličku tazově. Tak a Radek vám tady nakreslí na tohle a bude zároveň komentovat, co vás pokusí. Bude to definované buď to ve stopách nebo v jejich násobcích leté, když uděláte tři stopy. Já? Tak to bude jeden já. Takže ono to bude rozměr jaké. Takže já říkám, že to zajímavé, co jenom chtěl potřebovat. Ten první rozměr, ale třeba ta pátra má rozměr 8x8. Jak je to možné? Přijdeme jako čtverec. Tak, vyhodně to jsou jiné jednotky, takže na tu dálku to jsou jardy, 8 jardů a na tu výšku to budou takové stopy 244 cm plus minus. A tak dále. Takže my se tomu díváme na to, jak takové určitě vypadá přesně, nebo to problém už nemůže. Chce ještě trošku trénovat střelbu na bránu. A tu střelbu na bránu tak trénovat,
této vině, řekněme, hranice pokutového území. A vaším úkolem teď je trošku přemýšlet a zjistit, z jaké pozice na té hraně pokutového území má největší šanci, že by trefil branku. Ale protože nejsme fotbalisti a matematici v tuhle chvíli, to bude předpokládat, že střílí po zemi a střílí rovně. To znamená, že máte falšované střely, nic takového, který to hezky nárte, poletí to krásně rovně, protože já bych chtěl vidět, proč čítáte, jo? Takže to je pro vaše rovno představu. Takže kliču na přemýšlení, tak se zeptám, odkud ta pozice bude nejvýhodnější a proč. Tak, a to by se tím už zvládnou bez problémů slečny, tady přece jenom, že někdo právě má nějakou blbý znalostí, takže bych chtěl slečně podceňovat některé velké fanky znám. Kačko, co myslíš, že úplně nejde? Já si myslím, že úplně z toho přímo před tu bránu, že tam bude ten největší úhel, ale může pravděpodobně říkat. Takže někdy však dostal, když to bude pohodit představ. Tohle? No, ještě kousek. Ještě kousek? Takhle si myslím. Tady jde, jo. Čili myslíš, že by to mohlo přesně naprostřed středu Evropy? Proto myslíš si někdo něco jiného? Já si myslím, že to záleží na tom kravnou boku. A proč si myslíš, že to záleží na tom kravnou boku? Protože ta noha jde tak trochu do té druhé strany, takže... A hrál to určitě roli, kdybychom hráli ty falšované střely. To znamená, určitě pro praváka bude lepší kopat z jaké strany. Poprosím. No, pravák je trošku lepší, když si bývá odkazu. Věřný, něco jsem nakopal, takže pravák je trošku zlepší, protože se to zdravá. Ale ještě jednou tady to zanecháme a budeme brát, že ta střela teď je pravdu přímo. A jestli ji budeme dobrá pozvat, tak potom je to nejvýhodnější pozice nebo ne? Jo, ne. Myslíš si někdo něco jiného? Možná ještě úplně ze strany. Úplně ze strany, znamená to? A myslíš z druhou? Ne, tak to se znamená nejvýhodnější. Ne? Takhle? No, takhle. Čili to budou tyček, jestli to budu rozumět. Jo. A bude to výhodnější nebo stejně výhodné? Stejně. Stejně výhodné. A proč si myslíš, že bude stejně výhodné? No, protože podle mě to teď ještě vidím, jak je to podle mě stejný úhel, jak to vypadá stejně. Aha, takže abychom se dohodli. Shodneme se na tom, že teda to, jaká šance je trefit tu bránu, záleží na tom úhlu, který je tam vyznačen. Dobře, takže vypadají tyhle úhly stejně. Na čem bude záviset ten úhel? Na vzdálenosti od? Branky. Výborně, od branky. A je stejná ta vzdálenost od branky tady a uprostřed, přímo uprostřed? Ne, je stejná. Když se na to podívám tady, dejme tomu, že to je přihodně ty kruté tyčky, tak tahle vzdálenost, to bude lepší, není stejná jako tahle vzdálenost, co bude lepší. Nebo je? Je. Je, že jo, samozřejmě. Takže ty úhly budou stejné v tom případě, nebo ne? Kdo si myslíš, kdo si myslíš, že ty úhly budou vycházet stejně? Kdo si myslíš, jak budou vycházet stejně? Tak, jsem rád, že moc nepůl nezůstalo dole, abyste se zapomněli. Takže budu vycházet stejně. Dobře, přesvědčíme se o tom. A my tady máme začínat tři body. Nějaký roh, nějaký druhý roh a nějaký ten F, to je nějaký ten Filip, já jsem řekl jenom jméno, kdo se Filip. Ten, co tam běhá takhle po té značce. A vaším úkolem teda bude vypočítat ten úhel, na tom jsme se shodli, kde podle toho se rozhodneme, co je nejvhodnější. A teď mi je otázka, kde jsme schopni ten úhel spočítat. Takže máte ještě jeden jednoduchý úkol, kde rozmyslete si, kde ten úhel budeme měřit, kde jsme schopni ho spočítat. Tak si říkáte ten úhel, který se budeme měřit, ten úhel P, F, L. Tak můžu kajit to pojistit. Dobře. Tomu úhlu, od které vidíme tu bránku. A je to obdoba zeleného úhlu, má to pravdu, která teda fotbalistu nezajímá moc, po jakým úhlem tu bránku vidí.
ale spíš bude kdy problém na úrad bude střílet. Střelecký bude to budeme. A kde jsme schopni ten střelecký bude spočítat? Ještě do jakého to malinku? Pravou vládu. Kam musím umyslit to Filipa, abych uzískali pravou vítrovou vládu? Takže také jsme se měli před chviličkou dát tam dám. Jsme schopni počítat teda tohle. Souhlas? Dobře, jsme schopni souhlasit. Ještě někde jsme schopni spočítat střeleckého hodu, co? Když to dáme na střed a ten druhý den si rozdělíme na dva pravou. Když to dobře, že to přesuneme na střed, výborně. Ještě někde na hranici ta šestnáctky jsme schopni spočítat střeleckého hodu Filipa? Ještě někdo to nemocky ví? S těmi údaji, které tady máme zapsané, no? Všechno to, co tady je, vidíme. Ano, dobře, to je to stejně, nebo jak to dělá. A máš pravdu. Dobře, a začal tady dělat velmi příklady. Uvidíme potom třeba někdo ještě něco napadne a pak se to vrátíme. Takže já tady pro vás mám pracovní listy. Já vás mám nebojící, můžete spolupracovat. A na ty pracovní listy, ale když to si vás oba, jo? Zkuste používat stejné zápisy, to znamená, jestli budeme zaznačit nějaké úkoly, zkuste odepsat stejně té munici, jak se to pokomentáte. Ty pracovní listy, když to se budete tady o tom pokomentáte. Tak, prosím. Právě říkali, učíte vás nějaké pravidlo, provolníky, hledejte, počítejte, dovolí do toho, když se přihlásíte přijít svou provolu. Thank you.
Většina z vás s tímhle problémem je má doma, hotovo, vyšlo, může to schválit, pokračovat v té dvojce. Kdo ne, tak může se nám nabudit. Všichni dávají pozor, jedni, co mají toho. Všechno? A můžu posadit. Páni, co se mi tam nevidí, ale které jsou snad dohledatelné, čtejte. Protože to není funkce kopaněc, ale to kopaněc. A kdyby to byla kopaněc, tak jste to zvěděli. Takže funkce na... Paněc. Je vyšladoval se tangent, že jo? Co se mi tam všechno zvěděli. Taková formalita, ale hezká, Lucko. Že hra byla zaokrouhlena tam, no. Tak pravda, nejsi se zaprouhla, řekl bych, že potom nakonec se počítala s tou správnou, protože to vychází. A jenom pozor na to, někteří z vás se tam dělali, že zaprouhlili už tady, jakmile zaprouhlili, to tu kotangetská je na dvě skrá, se ta chyba vkrála, způsobně, když se to počítá, to je docela velká. Tak to nebude tenka, ale jsem si pamětní kalkovat, že to si to počítejte. A co se tam ještě nevidí? Tam by měla mít zkušený ještě. Jo, pek. No, myslím, že nevším. Já jsem myslela tou formalitu městskou. Já vím, že si tím se možná nevyšlo, ale to se jenom porovná se na úrovni, hlavně znovu konečná, po každé. Tak, takže tadyhle zakrouhlená hodnota, tady ta hodnota, ale to už je zakrouhlená.
Teda, kolikou hry máš od tvou trahu? Právě docela obě. Tak já spěl, když je to první důvodce a když tak si dělám, tak to bude se prvnit na tu těší. Třeba Ančku, Kavli a Kavli, že jsem to zvolal třeba. Myslím, že taky jsou. 16. Pro ostatní většinou máte správně to, co jsem viděl, jenom moc zaokrouhujete, až ten výsledek zaokrouhujete na stupně a minuty, tak jak jste měli vždycky. A ne, jen vždycky. Tak, co si si budeme hlásit k tomu lidem? P, F, L. Našel třeba K, S, L. Tak, ostatní ale pozor. A tam je vznikla vlastně. Ano. To je dobře, že jsme teda to určitě trochu hledí P, P, L, P, je to vlastnost. Jaký je? Jaký? Ano, ano, tak. Takže ten trochu hledí P, U, L, je tím pádem výška, půlí, základní, na dvěstvěné části. Přemýšleli, jestli teda ten střelecký úhel bude stejný, jestliže to vzdálenost od branky bude vlastně stejná, protože v tomhle případě to bylo těch 16 metrů. A vidíme, že to úplně tak pravda není, když se podle těch střeleckého úhla teda šedou, co bylo se, že nejvýhodnější je střílet po toho prostředka. Samozřejmě čistě teoreticky, protože podle třeba to první jako úplně pravda není. Tak, a já jsem si povedal, že zkusím ještě jeden příklad, který je trošku těžší než tyhle předchozí dva. Že ty pravouhlé trouhelníky třeba hned tam až neuvidíte, ale protože jste, doufám, šikovní, asi to určitě poradíte. Takže představte si tu variantu, kterou tady někdo z vás nasmínil, si nepamatuju, kdo to byl, že to, když toho Filipa dáme střílet až z toho rohu velkého vápna. Takže váš úkol bude nejprve, jestli do toho musíte, to tam nemáte, to vám za kličku nemáte.
jestli to musíte zkuste odhadnout, jak velký by mohl být ten úhel. Já vám to hlasování pustu, aby se tohle viděli. Tady ten obrázek je v měříku, takže skutečně to bude odpovídat. A je ta přizajímavost někam, si na ten váš papír současně někam do podušku, si dejte ještě jedno číslo. To bude váš odhad, já se podívám, kolik jste si mysleli, že to je, a my se to tomu sami zkusíme zkoušet. Takže někam tam vidíte, ale my se to napište, já jsem tak jak projdu a budu tak jak nemám. Tak všichni máme napsáno, nevidím žádné odhady. Někam do rohu do kroužku napište číslo, které si myslíte, že bude vycházet. Nestupujte. Já vím, ty pokud si když máte hodně přesný Který je pravdou? Že tam je pravdou?
Co mě znáš? Jednu stranu. Má odsku. Protože jsou se jiný pravý druh, jak by se znal víc. Tady. No, hodně ukaž mi. Ano, vyznač, který máš na mysli, jako jde. Tak, výborně, ten jsem schopný spočítat. Ještě nějaký ten můj pravdější pravdější. Takže našel si pravdější pravdější, který obsahuje RL. No, výborně, to je on. Jo, takže ta... Tak, dobře. A co jsi schopná z těhle druhého spočítat? Tak třeba, když se nabrýt nějaký RL, nevím, jak se to obnáčí bod, co bude můžu mluvit. Tak, RLC. Co si ho potřebuji spočítat? Nebo obecně, co já vlastně já chci spočítat v tom příkladě? To tam nemáš nic na čemu. No tak tady víme ještě stranu tady. Ano, výborně. Tak si tam vyznačím to. A co chceme spočítat v tom příkladě? Na co se mě v tom zrání rozhodl? Tak, výborně, to je velmi. Co jsem schopný spočítat v tomhle toho? No, výborně, to je přesně. A hodí se mi nějak teda druhé, jo? Ty jsi nevyznačil ještě jeden trouhal. Target, RP, něco. Co jste schopný spočívat nějak pro změnu? Tak, jenom orientačně, kdo už máte nějaký výsledek? Nějakýho, ještě neúplně ten co. Petr Nikolo, ještě někdo další? Taky máte výsledek přímo. No, jako máme výsledek přímo. A sledujeme si to co? Sledujeme se na úsledky. Tak jo, jestliže máte hotovost,
zkuste vymyslet, jestli by tam bylo ještě nějaký jiný způsob, jak to vyřešit. Vy jste přišli tady na ty dva hody, na tu alfabetu, jo? Zkuste vymyslet, jestli to ještě jinak. Takže prosím vás, přibývají správné výsledky, takže to řeknu všem už. Kdo bude mít hotovo, zkusí ještě vymyslet nějaké jiné způsoby, jakými by se to mohlo řešit. Vy se ho přišli nějakým jiným způsobem, zkuste ho ještě další metody, jak to přijít. A to? Tak, teďko, všichni přestanou pracovat, nikdo už nemá nic dělat. Káťa zavře na poli. Už mě zavřít na poli. Na poli máte jeden z postupů, jeden z možných postupů, je to správný postup, jak se nám dostat v výsledku. Podívejte se na něj, Káťa vám trošku komentuje, které tohle ti využila, za ty vycházela. No, tak vlastně jsem odečetla větší trojuhelník, to menší. Co to znamená, odečíst trojuhelník od trojuhelníku, tomu nerozumím. No, tak teď to. A teď to. Jo, teď to. Ještě jednou, pročítá se trouhelník od trouhelníku. To umíš věci sadou. Co odečítá? Tak, kolik si nějak úhlu odečítá, že jo? V těch trouhelnících, které ostatujeme. Takže úhel, který od kterého? Ještě jednou. Ale můžeš tak, jak se to začal, to vidíme. Takže který úhel od kterého, tak jak je má značené? No tak. Ano, a oni si nějak nevím. Takže alfa s čárkou. Alfa s čárkou je ten větší, ne? Alfa s čárkou je ten větší. Aha, takže alfa s čárkou minus. No, alfa. Tak, dobře. Takže super, dva pravidla, trojuhelníky, doufám, že vidíte. A je to jedna z metod, jak se to mohlo řešit. Někteří z vás to řešili tak. Do příští hodiny máte domácí úkol. Na začátku hodiny uděláme diskuzi o tom, kolik různých možností. Stačí mi to takhle obecně říct, co znamená ukázat dva trojuhelníky a řeknete, výsledek dostaneme jako rozdíl tohohle úhlu a tohohle úhlu. A ty jsme schopni počítat, ty trojuhelníky jsou pravoúhlé a tak dále. Takže zkuste do příští hodiny, do začátku vymyslet, co nejvíce způsobů, jakým lze tento řešit. Děkuji, můžete se usadit. Takže úplně jdu na závěr. A jak by se ta úloha zkomplikovala, kdyby tam byl ten brankář? Dejme tomu, že nedodáme na střelu toho střelce pro jednoduchou představu. Co by se měnilo? Co by udělal brankář? Normálně. Skočil by. Nehnul by si jen nebo vybrázou brány. Ne, ale já bych viděl záležitý. Dobře, co udělá brankář, když proti němu někdo běží? Ještě rychle. Vyběhne. Proč to udělá? Aby zmenšil střelecký úhel. Když si představíte nějakého brankáře, který běhne, má nějaké rozpětí rukou, tak to jsme řekli, že to záleží na celosti ten úhel, ale samozřejmě, pokud se přesune směrem k vám, tak vám ten střelecký úhel bude stále zmenšovat. Samozřejmě, je to jenom matematika, záleží na spoustě věcí. Takže nezapomeňte na domácí úkol, všechno to. Poprosím, vyberte ze zadu všechna ta podepsané, jestli nemám podepsáno všechno. Ještě chviličku. Tak.